Ahoj, vítám vás u Holvýho show. Dnes tu máme další ochutnávku touto ruské cukrovinky a pochoutky. Dadem na to. Dabaj. Jako první ochutnávku tady máme tady ty tutenky. Jsou to kalabika. Já nevím, co to je. Takhle to vypadá. Třeba, jestli znáte má to tutenky, má stejnou chuť, to je velice dobrý. Teď tu máme nějakou tykinku. Oh, heh, to já prostě neumím zlupky. No, to hodně. Vidíte, to tady je karamel. Není to platný. Ta čokoládka měla chůj jako normální mál. Akorát tam nebyly olížky, ta čokoláda byla hořká. No, teď si dáme nekoliv zanílou. No a nyní tu máme chobotnici, kalamáry, co to ne. Tady ta chuť, já jsem to rád dal, no má jako libičky pechovce, má to půjde stejnou chuť. No dal bych asi tomu 5 bodů. Jdeme na další libičky. Hele, to vypadá jako nějaký akvarijní libičky. Je to zase slaný. Je ta chud. Není nic moc. Jinak a ty dal bych tomu taky tak 3 body. To mi nedalší. Tak tu máme chobotnici. Obří chobotnice. Tady vidíte normálně chapadlo chobotnice. No, je to docela gumový. Ta chůz není patná. No, tomu bych dal tak 7 bodů. Je to docela gumový, ale ta chůz je taková speciální. No, tak teď uděláme něco sladkýho. Tak tu máme nějaký. Co ty to je pohledat, ty to je devočítka. No. Tohle vypadá jako nějaká devočítka. Uvidíme, jestli to má i takovou chuť, jak to vypadá. No. Co tam odličky? Ta chuť je vynikající, docela je taková příjemná. Ale není to špatný. Ochutná mi to. Tak tu máme tohle. Tutti oval vanilkový. No mají tvoje nějaký vanilkový kroutky, uvidíme. No, vanilku to netejtím. Normálně je to, má to chůj jako normálnej testej testí. Tak tu máme poslední ochutnávku. Jsou to nějaký tutenky, kulatý. No, tady tu má chuť jako normálně jako máslovky. To je vynikající. Jestli se vám dnešní video líbilo,
tak mi dejte like, objev nebo koment. Kdybyste dali nějaký nápad, aby to udělal jako ochutnávku, tak mi to také napište. Ahoj!